Já si myslím, že keramika je taková trošku jináčí než všechny ostatní obory. Většinou tady fakticky pracujeme jako rukama a všechno, co si vymyslíme, tak potom zrealizujeme. Tak moje jméno je Zuzana Nováková, jsem studentkou keramiky 4. C. Já si myslím, že výuka tady probíhá celkem jako v pohodě. Je to takové volnější a spíš se tady zaměřujeme na tu praxi. Učitelé jsou většinou kamaráčtí a máme s nimi tady si myslím dobrý vztah. Můžeme jim jako vždycky říct, jaký máme nápad a co bychom chtěli dělat, co bychom si chtěli vyzkoušet a vždycky nám to všem vyhoví. Tak v prvním ročníku máme točení na kruhu hrntířském a v druhém ročníku většinou je zaměření na modelaci a třetí, čtvrtý ročník je na lití, porcelánu. Tak my jsme ve škole většinou tak 10 hodin a tak 4 hodiny máme praxi a zbytek výuku. Jako za mě osobně je určitě lepší, když pracuji rukama a víc přitom jako najdu to, co potřebuji udělat a jako cítím se přitom líp, než kdybych to někde jako skicovala nebo dávala do počítače, tak mi to víc jako přináší to potěšení, že jako pracuji rukama. Tak na plenéry jezdíme na konci roku a je to vlastně jenom první, druhý, třetí ročník. A probíhá to tak, že vlastně týden jsme v přírodě, chodíme kreslit krajinu, architekturu, zvířata, lidi a takhle celkově všechno. Na praxích jsem tvořila ve svém oboru a bylo to vlastně i trošku aj z něčeho jiného. Bylo tam i spoustu práce s jiným materiálem. Nebylo to jenom jako vyloženě keramika, ale taky sádra, poliuretan a tak. Každá hlína je určená k něčemu jinému. Takže když modelujeme, tak používáme jako hlínu s různými přidanými oleji. Když točíme na kruhu, tak zase bez ostřiv, aby nás to jako nebolelo na těch rukách. Když děláme nějakou jako plastiku nebo relief, tak zase můžeme používat hlínu, kde je více těch ostřiv, aby tam vynikl ten raster nějaký. Některé hlíny se vlastně ty modelační se ani nedají pálit, takže potom na to děláme sádrové formy a vylíváme z porcelánu. Tak pokud chceme, tak to můžeme po vypálení naglazovat a dát tomu vlastně barvu, ale někdy se to může nechat i v tom jako čistě základním tvaru, jak to vypadá po tom výpalu. Taková jakby samotářská práce, že tady máme svůj čas a prostě jdem si ve svém tempu a tak, jak nám všechno vyhovuje, prostě podle sebe. Tak my si vlastně, pokud máme volné zadání, tak si můžeme vybrat, jestli to bude užitková věc nebo prostě jenom objekt a záleží prostě čistě na našem rozhodnutí. Tak my tady využíváme tu keramickou hmotu a porcelán hlavně. A jako pokud bychom chtěli pracovat i s něčím jiným, tak si určitě jako můžeme na nějaké individuální domluvy s učiteli jako se domluvit a oni by to určitě nějak zařídili. Tak určitě bych doporučila ty přípravné kurzy, myslím si, že to jako hodně lidem odtud pomohlo. A tam se hlavně lidi hodně dozví, jak to tady funguje a jaké práce tady jsou požadovány na ty přijímací řízení.